Dobrý den, vítám vás u pravidelných zpráv z Hodonína. K zanedbaným místům tohoto města patří park na Sadové ulici. Snad se to ale brzy změní. Jeho možnou budoucí podobu viděli návštěvníci prezentace architektonické studie. Rozbité lavičky a hrbaté asfaltové cesty vůbec nelákají k návštěvě parku v Sadové ulici v Hodoníně. Je proto jasné, že po desítkách let, kdy tu probíhaly jen drobné opravy a údržba zeleně, potřebuje tento prostor zásadní úpravy. Vedení města i další návštěvníci prezentace se mohli seznámit s výsledky práce architektonické kanceláře, která dostala za úkol navrhnout budoucí podobu parku. My jsme při průzkumech v městě Hodoníně přišli k tomu, že v podstatě park by měl být určen obyvatelům města, obyvatelům té lokální čtvrti, obyvatelům, kteří žijí v bytech, nemají třeba vlastní zahradu a v této takzvané komunitní zahradě by měli trávit ten čas. Návrh počítá s hřištěm pro děti i se zpřístupněním stávajícího hřiště u budovy obchodní akademie. Současný terén by zůstal zachovaný, uvažuje se ale o odstranění živých plotů, aby se celý prostor otevřel. Stromů by tu ale naopak mělo přibýt. V parných dnech by posloužil k ochlazení menší nebo výraznější vodní prvek. Plochy pro dopravu, které tam dneska jsou poměrně rozsáhlé, ale v podstatě parkování na nich je i ten provoz je tak jako, nechci říct, že úplně neorganizovaný a dal by se zorganizovat lépe a v podstatě je možné tam dosáhnout až 100 parkovacích stání. Návrh je zatím ve fázi územní studie, čeká na připomínky a schválení. Pokud půjde všechno hladce, bude se revitalizace parku provádět patrně kolem roku 2020. V rámci Dnu zdraví Hodonína mohla veřejnost navštívit putovní výstavu Ligy proti rakovině Praha, nazvanou Každý svého zdraví strůjcem. Několik stanů věnovaných zdravotní problematice našli lidé na Masarykově náměstí. Prevence rakoviny vesele i vážně. Pod tímto názvem a v tomto duchu se uskutečnila výstava, která se konala v rámci probíhajících Dnů zdraví v Hodoníně. Její součástí byla i poradna. Návštěvníci si v ní mohli nechat zkontrolovat mateřská znaménka nebo provést preventivní vyšetření. Máme tady vlastně provizorní vyšetřovny postavené, kde si lidi můžou vlastně změřit cholesterol, tlak, poradenství různé ohledně zdravé výživy. Hlavním tématem výstavy byla rakovina a její prevence. Závažná sdělení doprovázely úsměvné výtvarné hříčky. Lidé tak mohli vidět vtipy Vladimíra Jiránka, Jiřího Slívy, Miroslava Bartáka nebo fotografie Františka Dostála. Konkrétně tato výstava jezdí letos jubilejním 10. rokem po vybraných městech České republiky. Program také zahrnoval spoustu aktivit, na kterých si návštěvníci mohli vyzkoušet, jak jsou na tom například s jemnou motorikou, rovnováhou či všeobecnými znalostmi svého těla. Své aktivity pro děti a mládež představili i některé hodonínské oddíly. Mezi účinkujícími se objevil například taneční klub Klasik či Malé mažoretky. Knihovna ukončila svůj celoroční projekt Ztracení v čase Petry Braunové. Na závěr uspořádala vernisáž prací a nejlepší autory odměnila. Dětští návštěvníci Hodonínské knihovny četli celý rok knihy Petry Braunové. Také jí napsali dopis nebo tvořili obálku knihy a se současnou spisovatelkou žijící v Praze se rovněž mohli dvakrát setkat. Právě tuto autorku si totiž pracovnice dětského oddělení knihovny vybrali pro celoroční projekt. V minulých letech jsme se v knihovně zaměřovali na výročí například Boženy Němcové, Eduarda Pětišky a podobně, ale to jsme se rozhodli pro změnu a sice přiblížit dětem žijícího autora, kterého můžou potkat, který můžou mluvit, kterého se můžou ptát a jehož knížky stále vychází a které si v knihovně u nás najdou. A rozhodli jsme se pro naši oblíbenou spisovatelku Petru Braunovou. Petra Braunová píše především pro děti, ale v její tvorbě se najdou i práce určené pro dospělé čtenáře. Celoroční projekt zakončilo ocenění nejlepších studentů a výstava, na které jsou k vidění všechny výtvarné i literární práce, které děti vytvořily. Celkem jich bylo kolem 200, což je méně než v minulých letech, kdy se projekty týkaly třeba TG Masaryka. Knihovnice jsou přesto více než spokojené. To setkání či nabídnutí, dá-li se to tak říct, živého, žijícího autora dětem osvědčilo velmi, protože opravdu se četlo, opravdu chodili jak děti, tak jejich rodiče, všichni pro Braunovou, takže její knížky v regálech neležely.
I díky tomu chtějí v příštím roce opět nabídnout žijícího autora. Bude jim vrstevnice Petry Braunové, překladatelka a hlavně autorka řady dětských knih Daniela Krouluperová. Hodonínský magazín je u konce. Děkuji, že jste byli s námi a doufám, že budete i nadále.